První dvě si dám tak jako na zkoušku, ale už musím točit. Jako, jo. Je tady další díl pořadu Red Card. Je tady další díl pořadu Red Card. Mým dnešním hostem je žena, která... Hele, Marpo, já ti strašně moc děkuju, že jsi přijal moje pozvání Bylo mi ctí. Do Red Cardu. Děkuju, strašně moc ti fandím, děkuju, hodně děkuju štěstí moc. A já doufám, že ten zápas s tím Marpem dopadne s Marpem. Vidíš to, jak se blbej. Ve finále to bude jenom s Marpem, že Vemola nebude moc, ale... To si necháme do svého. Super. Druhá část se vidíme na Patreonu, no. Je trošku divný, není? No a co? Při druhé části se vidíme na Patreonu. Tak Krištof ti promine všechno, to je zakuklený Spartan, ale... Přesně tak, no, ne. Budu mít jiný metr na tohle, kamaráde. Ta lidská mysl mě fascinuje, protože i já, jak víš, tak jsem udělal spoustu chyb, takže... No, to se tě budu ptát. No, neboj, to jsem připravený, ale říkám, jakoby jsou chyby a jsou chyby. Pořád mám nastavený, si myslím, že ty lidský hodnoty správně a ty jsou pro mě důležitý. A to, jestli jsem tenkrát jakoby si něco koupil nebo ne, to určitě o mě nevypovídá jako o tom, jaký jsem člověk. Spoustu věcí zapomeň, jak nemluvíš, víš, ale zapomeneš. No, to určitě, no. Já to zkusím, jo? Jo. Musíš mě pak opravit, jo? Jasně. Máno. Jo, počkej. Počkej, čelaj, to jako máš, že jo? Ano. Máno, tu čelaj, una domanda a me. Ora ci penso. Pensare. Domanda. Quanto ti manca Firenze? Mi Firenze manca tanto, tanto, tantissimo. Mi manca miei compagni, la squadra, tifosi e tutta la città e società, tutti. Mi mancano veramente, veramente molto tutti. Mi dite to, upen ne zapomiel. Ti se la decude. Ok, Firenze, mi fa piacere, ma e le nostre belle donne italiane, le attrici? Sì, sono bellissime, io conosco un pochino, conosco Monica Bellucci. Cavolo, ok. Perché il nostro presidente, Cecchi Gori, ha conosciuto Monica Bellucci. Sì, bellissime ragazze, donne, sì. Sem ready? Mikrofonem? Jo. Buď rád, že kolem tebe takhle lítá, ty vole. Až přestane lítat, jak je v prdeli, vole. No. Ta moje první žena, ty vole, už přestala kolem mě lítat po 12 letech. Jsi byl 12, já byl 16, ty vole. No já 16 nakonec. Ty ale pak ty poslední 4 roky už byl brácha a sejda, vole. No to je jasný. A vy jste svoji? Ne, v žádném případě žádná svatba. Ona mě nechce a já nechci, no. Takže... Co kecáš, vždyť furt žádáš. Jsme Vítám vás u sledování dalšího dílu Red Card tak vidíš to znovu, tak, klasika. Kukaj, co jsem dostal od štábu. To je hrozný. Co tomu řekneš? No jako bombony, chuťově dobrý, ale ten obal, zahodí. Je pravda, že k některým rádoby legendám se chová Sparta dobře, co vím já. Jo, to... A některým prostě... No, tak asi dobře lezou, kluci. Myslíš jako do No jo, kluci šikovní asi, no, je tam pár, no. A mě to taky napadlo, ale. A jo, tak když je to baví, tak tam lezou. Podle mě už ani nevylejzají. Víš co, já prostě jsem v Praze a úplně ne každému tady věřím. Dobré. Jo, a konec někomu ze Sparty, jo. Kdo má menší? Dostává. Zbrojovka Brno, ale... Jestli je to tak, že prostě to nedá, jakoby, tak si myslím, že ano, by měl zvolit. Pohodně, dobrý. Ale ty to chtěl se něco stane. Čekali, že se něco stane. Už u toho paru. Já jsem tady našel svůj banner. Pak tě lidi potkávali, že jsem skončil a říká, jo, my jsme si mysleli, že jste menší. Pak my jsme si mysleli, že jste arrogantní pič. Nebo tohle. Že jste tuščí. A ty jsi v pohodě jako? No, říkám, jako, proč bych neměl vejít? Kdykoliv jsme zastavili, tak furt za náma jezdila červená Felicie. A jo. Kdo to byl? Tenkrát se rozjížděly ty bulváry a tohle. Ano, ano. Tak prostě fotograf... Nebyla to nějaká manželka od někoho? Ne, to byli novináři. To byli novináři. A kdekoliv jsme zastavili, tak tam byli.
tak už bylo hodně, hodně moc hodin, no, už jsme byli takový z toho otrávený. Ale my jsme se chovali slušně. Ale poslouchej, poslouchej, Karel to údajně, já jsem to neviděl, jo, ale údajně normálně jsme stali na Smíchově. On přišel k autu, takhle zaklepal na ten, na okýnko, no. Oni otevřeli, on šák pro klíče a hodili mě do Vltavy, ty, a jeli jsme. Ježišmarja. Je tady další díl pořadu Red Card. Mým dnešním hostem je,